zvláštním slavnostním literárním večeru jménem mnoha různých pořadatelů. Divadelního spolku při tělocvičné jednotě Sotovalacní tušení, okrašlovacího spolku Lázně Toušeni, také kulturní komise městy se Lázně Toušeni a Toušeňanů a hostů. Neboť vy všichni jste našimi spolupořadateli už tím, že jste přišli, že jste vážili v tomto nečase tento krásný, doufejme, čas. Před rokem jsme si sáhli na horká kamna, když jsme poprosili pana doktora Rubáše o Shakespeareovy sonety. A tak se nám zalíbilo to sahání na horká kamna neprobádaná, že jsme ho pozvali znovu. A letos jsme si troufli pozvat i jeho hosta, paní Martinu Bloginovou, herečku z Kolína, a saháme si do sopky. Myslím, že se nám ten pobyt v sopce bude velmi líbit. A tím máme ovšem zamotanou hlavu, co v příštím roce. Neboť po Shakespeareovi, Angličanovi, a po Puškinovi, Rusovi, bychom měli sáhnout opět někam jinam. A nevím kam. Do Francie. Zkusíme. Ale dnešní večer bude patřit Antonu Sergejeviči Puškinovi, pro mě také trošku Petru Iliči Čajkovskému. Bude-li o Čajkovském řeč, pak bude řeč o Konstantinu Silovském, ale to já vůbec neumím. Právě proto se těšíme na Martinu Loginovou a pana doktora Stanislava Rubáše. Rozhovor nakladatele s básníkem. Váš talent netušených kvalit prý požehnán byl nebesy. Můžem si čisté víno nalít. Řekněte cenu, plácnem si. Proč vzdycháte, když mluvím s vámi? Co je vám? Nic. Jen myšlenkami jsem zabloudil zas do těch dní, kdy psal jsem verše s nadšením. A ne jak dneska, v potu tváře, povzbuzen výšší honoráře. Nakonec jste však za věhlas vyměnil svaté ideály. Víte, co knih se v skladech válí? A vaše vždy se rozprodaly. Každý vás chválí, chce jen vás. Blažený je, kdo nezná trny slávy a zrakům davu skryt, bezejmený a nepatrný ze světa umí odejít. Sláva, pochvala od hlupáka, obdivný šepot překřičí tak snadno podplacená klapka. Úspěch má život je větší. Mistře, ctím vaše rozhořčení, ač důvod mi dost jasný není. Nemůžete však, že se ptám, vzít na milost pár našich dám? To vše je pryč, zmoudřel jsem již a svobody své vzdát se nechci. Za truvéry se hodí spíš přírodou rozmazlení hejstci. Co je mi do žen? V ústraní žiji sám, svět zapomněl na mne. Bezduché kráse, kráse klamné, se věrná lyra neklaní. S můzou i s povětrnou módou jste skoncoval. Tak s kým se teď přátelit chcete? Se svobodou. Mistře, náš věk je kšeftsman. Dnes co svoboda je bez peněz? Řeknu vám prostě, oč mi běží, není to žádná záhada. Talent ten prodává se stěží, rukopis se však prodat dá. Máte naprostou pravdu, dohodneme se. Tady je rukopis.
Tento rozhovor nakladatele s básníkem napsal Alexandr Sergejevič Puškin v roce 1824. V podstatě to byl úvod k tomu nejslavnějšímu budoucímu jeho dílu, k první kapitole Evžena Onegina. Ta první kapitola vyšla už jen dlouho předtím, než Puškin napsal všechny kapitoly zbylé, těch 9 a nedokončenou 10. Ten rozhovor je nicméně spíš nadsázka. Rozhodně se nezdá, že by Evžen Onegin jako takový, jako text, postrádal Puškinovo nadšení pro psaní veršů. To vůbec ne. A zvláštní a tuže, které Puškin do Onegina vložil, je víc než zjevné, že ani ženy, ani svobodu rozhodně nebyly lhostejné. V roce 1824 bylo Puškinovi 25 a byl nevídaně slavný. Nakladatelé se předcházeli, když měli vydávat jeho texty, a čtenáři čekali doslova na každou jeho novou báseň. Takže si Puškin mohl dovolit vydávat o něj jiná pokračování, jako dneska známe seriály. V době největší slávy nakladatelé prý Puškinovi platili za jeden verš hrubl ve stříbře. Pro vaši představu, za stříbrný hrubl se v Rusku Puškinových časů dal koupit kůň. Jenom za Tatianin dopis o něj jenovi, který tady dneska uslyšíme hned v několika verzích, Puškin mohl koupit 79 koní. A za celého Evžena Onegina 5541 koní. To už je docela slušné stav. Puškin nicméně vydává Onegina na pokračování a čtenáře napíná, může si to dovolit, jak jsem říkal, a v jistém smyslu napínal i sám sebe. Protože v roce 1824, když měl hotovou první kapitolu, ještě nenapsal, že ve druhé kapitole o něj pozná provinční dívku Tatianu, že Tatiana se do něj zamiluje a napíše mu zamilovaný dopis. Nenapsal ještě, že o něj Tatianu odmítne té lipové aleji u lavičky. Nenapsal, že po letech se jejich role úplně obrátí, že z té provinční dívky Tatiany, která vyrostla, jak říká v horově překladu Puškin, v té stepní díře Sislí, vyroste vznešená dáma, která oslňuje Petrohrad, tehdejší hlavní město Ruska. Nenapsal, že tentokrát se zamiluje Onegin a že tentokrát bude psát milostný dopis on, a že tentokrát odmítne ona jeho. Ne proto, že by ho nemilovala, ale protože se zaslíbila jinému, provdala se a slíbila manželskou věrnost. Legenda praví, že Lev Nikolajevič Tolstoj si kdysi nad jednou literární hrdinkou posteskl, co mi tam udělala, ona se mi vydala. Když si uvědomíme, že Puškin psal Evžena Onegina v rozmezí nějakých 10 let, s velkými přestávkami ovšem, člověka bez děky napadne, že něco podobného si asi pomyslel i Puškin nad Tatianou a nad Oneginem. Zkrátka a dobře, že i jeho hrdinové mu přichystali během psaní nejedno překvapení, že občas dělali věci, které původně vůbec nezamýšlel. I Puškin, jak si musel svoje hrdiny nejprve objevit. Objevoval je postupně a jak víme si docela velkými pochybami. S pochybami o tom, kdo vlastně jeho hrdinové jsou a jaké kroky, jaké činy nakonec udělají. Jako kdyby Puškinovi jeho postavy ožívaly pod rukama. Výmluvně o tom svědčí mnoho náčrtků, nepoužitých náčrtků, které Puškin po sobě zanechal, a také jeho výroky na adresu Onegina Tatiany Lenského Olgy. Podle jednoho z těchto výroků Puškin plánoval, že Onegina nechá buď umřít na Kavkaze, tam počilo mnoho Rusů, a
A nebo ho nechá dát se k dekabristům. To byli revoluční důstojníci, kteří usilovali v carském Rusku, které v podstatě bylo jakýmsi policejním státem, o změnu režimu. Chtěli z toho carismu udělat konstituční formu vlády, které by byl podřízen i sám car. Puškin měl mezi dekabristy, jak víme, mnoho přátel a nedivil bych se, kdyby nakonec Oněgina jaksi uvedl právě do tohoto okruhu. Puškin ale svůj román nenedopsal. Oněgin má otevřený konec. Nevíme tedy, kam by Oněgina jeho kroky nakonec dovedly. A jak ještě uvidíme, možná, že to ani není to nejpodstatnější. Přesto se právě Evžen Oněgin stal asi nejznámější hrdinou Puškinových dob. Jaký tedy je? A jak přemýšlí tenhle nejznámější puškinovský hrdina? Poslechneme si úplně první sloku románu a kousíček sloky druhé. Poslechneme si, o čem Oněgin přemýšlí, když se ocitne u lůžka na smrt nemocného strýce, kterého se musí starat. Můj strýc byl mužem cti a v době, kdy opravdu se roznemoh, všem lidem vnukal úctu k sobě, což bylo nejlepší, co mohl. Kde lepší vzor se vidět udá? Můj Bože, jaká to však nuda s nemocným sedět noc i den a na krok nedostat se ven. Jaká to překvářka v mém věku bavit ti položivého, podušky rovnat pod něho a chmurně nad přípravou léku vzdychat a přitom myslit zas, kdy konečně tě vezme jas. Tak rozjímal hoch lehké krve, když dostavník prach za ním zdvih, po vůli dia stav se prve dědicem všech svých příbuzných. Oněgin měl tedy strýce na smrtelné posteli, ovšem staral se o něj pouze ze zjištění důvodů, z povinnosti. Strýc mu závěti odkázal venkovský statek, polnosti, lesy, louky, majetek, pro který mladíkovi v dluzích už to stálo za trochu přemáhání. První Puškinová charakteristika Evžena Oněgina zní maladojba věsa. Jak ta charakteristika zní česky? Jak za chvíli uslyšíte, hodně různě. Uslyšíme charakteristiky, které zaznívají v pěti kompletních českých překladech, které máme. Evžena Oněgina. A ve třech, respektive ve dvou neúplných vysvětlím v průběhu. Čili máme nějakých 7 až 8 verzí toho Oněginova příběhu, ať už kompletních nebo neúplných. První překladatel Oněgina, možná byste uhádli, Jan Evangelista Purkyně, profesor v polské Wroclawi, pro něhož v Praze nebyla profesorská stolice k dispozici, ale Poláci mu ji nabídli, překládal Oněgina někdy v polovině 30. let 19. století. Ne náhodou se o něm říká, že to byl vědec z duší básníka, nepřekladal jenom Oněgina, překladal také Torquata Tassa, Goethe a další. Jeho překlad je nicméně neúplný, zahrnuje pouhých prvních 17 slok první oněginovské kapitoly. Jak tedy Purkyně překládá tu první oněginovskou charakteristiku? Charakteristiku Oněgina, který byl povolán do domu na smrt nemocného strýce. Však, Bože milý, jak to mučí, schorím tu sedět noc i den, nevycházet ti krokem ven. Jaké to nízké podlézání položivého baviti, podušky jemu spraviti, outrpně dávat užívání, vzdýchat i myslet u sebe, kýž čerci přijde pro tebe. Tak dumá prostopášník mladý. Purkyně zdůrazňuje jistou Oněginovi zvíralost. Prostopášník mladý. A z té ukázky, kterou jsme slyšeli, si myslím, je víc než patrné, že je to překlad pozoruhodný. V době, kdy se čeština teprve jaksi nadechovala k velké poezii, už to zní dost dobře. Už to zní docela svěže. Podívejme se ale například další, první kompletní, Jespera Kněze a jeho českého literáta
Václava Čenka Bendla, který mimochodem učil rusky Boženu Němcovou. Pochází z roku 1860 a v Bendlově verzi ta první oněvěnovská charakteristika zní takto. Myšlenky to tě hejska moderního. Moderní hejsek. Podle Bendla byl o něj především lehkomyslný. Povrchní možná. Další kompletní překlad, který už možná budete znát trochu víc než tyhle ty prastaré verze, pochází z pera Václava Aloise Junga. Je z roku 1892 a je to překlad patrně vůbec nejrozšířenější. Vycházel téměř půl století až do toho slavného druhého kompletního překladu Josefa Lovy. Vyšel kromě jednoho časopiseckého vydání ještě sedmkrát knižně. Jung překládá takto. Tak dumal šibeničník mladý. Mladý šibeničník. Máme tady za sebou překlad Purkinův, máme za sebou překlad Bendlu 1860, překlad Jungu 1892. V roce 1935, první překlad 20. století, vychází překlad jistého středoškolského profesora jménem Jindřich Najman. Tento překlad je opět pouze zkrácenou verzí, jaksi pro studenty, vyšel v souvislé četbě školní topičové edici. A Najman překládá tu původní charakteristiku následovně. Tak soudil potřeštěnec mladý. No, na jistou bláznivost, případně nestálost. Josef Hora, 1937, výroční puškinovský rok, 100 let puškinovým umrtím. A překlad, který jsme uslyšeli, jenom si ho připomeneme. Tak rozjímal hoch lehké krve. Další překlad, 1966. Rok, kdy se, nebo desetiletí, kdy se tahle společnost zase mohla trochu svobodně nadechnout. A svobodně se nadechali o němě, na jeho překlad. První překlad z pera ženy byla jí Olga Mašková. To v dostavníku létlo hlavou větroplachovi nad jiné. Opět důraz na jistou lehkomyslnost, případně nestálost. Malá vysvětlivka a poznámka, kterou jsem přislíbil před chvilkou. Někdy v polovině, v první polovině 70. let 20. století se do Oněvína napustil také Emanuel Frinta, kterého známe jako autora dětské poezie, nonsenzové poezie, ale byl to vynikající překladatel ruské literatury. Frinta nicméně, přestože podle některých svědectví přeložil většinu Oněvína, údajně celých 7 kapitol, svůj překlad z většiny spálil. Bohužel i onu oněvinovskou charakteristiku, takže tu v tuhle chvíli neuslyšíme. A zbývá překlad poslední, překlad z roku 1999, Milan Dvořák. Tak mladý hejsek vlastní osud hodnotil v dostavníku. Mladý hejsek, to už jsme slyšeli. Někdy před skoro půl druhého století, před Dvořákem, přesně takto, nebo téměř takto, přeložil tu charakteristiku Václav Čenek Bendl, autor prvního kompletního oněvinovského překladu. Prostopášník, šibeničník, větroplach, hejsek nebo hoch lehké krve, kdo se v tom má vyznat? Není nic jednoduššího, řekl bych já, kdo se zabývá takzvanou translatologií, tedy teorií překladu, než nahlédnout do slovníku, který odráží stav jazyka v Puškinově době. A tam je přesně tento obrat Maladojpa Věsa zachycen s tímto významem. Maladojpa Věsa může znamenat šalun, prostě jste mezi vámi, tuším, to je čtveráté uliční, pakázník, to je slovo, pro které češtěn nemá jeden výraz, ale to někdo, kdo se staví na podiv, kdo se rád předvádí pro efekt. Případně by to mohlo znamenat šalapaj, tedy flákač, flink, povaleč. Ale kromě toho, to heslo je daleko širší, se tam praví, že ten Puškinem použitý obrat se vztahoval k okruhu nevázané sbíralé mládeže, která se vyznačovala bujnou veselostí a přezíravostí, to je to nejdůležitější, přezíravostí vůči společenským pravidlům. A občas mezi nimi probleskl nějaký politicky opoziční názor. To je
docela složitý úkol pro překladatele. Malatoj Pavěsa, tohle všechno. Už mě vyjádřil dvěma slovy. Ale ani Šibeniční, ani Větropach, ani ti hejstci a všichni ostatní to nevyjadřují. Osobně bych preferoval překlad Josefa Hory. Řeknu vám hned proč. Hoch lehké krve. Ten překlad vystupuje do popředí evidentně mezi všemi těmi ostatními náhledkami charakterizačními. Co to ale znamená? Ve slovnících najdeme, že krev může být bujná cikánská cizí, horká jižní kohoutí, mladá modrá panská, žabí račí ryby. O krvi lehké, slovníky mlčí. Je to hovův autorský obrat, velmi pravděpodobně. Přesto se ale můžeme asi dovtípit, že má poměrně blízko k té krvi bujné. A o bujné krvi slovník říká, bujná krev označuje veselou, živou, neskrotnou až divokou povahu se sklonem k nevázanostem. Je to metafora, má v sobě více významů, podobně jako Puškinův obrat Maladoj Pavěsa. To by tedy šlo. Ovšem hoch lehké krve, kromě té bujarosti, nevázanosti, nespoutanosti a tak dále, té mládeže, ke které on někdy patřil, kromě toho, jak si neoznačuje o někdy jednou charakterizační nálepkou. To je podle mě to nejdůležitější. Na rozdíl od všech těch prostopášníků, Větroplatků, Hrysků a tak dále. Ale postupujeme v charakterizaci hlavního hrdiny kousek dál. Když o něj opustí rodinný přístav, přichází do Petrohradu a ocitá se ve velké společnosti. Můj Oněgin je na svobodě, jak dandy z Londýna si chodě, vždy v módních šatech, načesán, vpad do společnosti jak pán. To ovládal již, a ne špatně, franštinu, bezvadně jí psal, mazurku lehce tancoval a ukláněl se elegantně. Svět usoudil, co více chtí, že moudrý, milý musí být. Další důležitá charakteristika zní dandy, anglické slovo, které míří k jádru, k významovému jádru celého toho románu. Anglické slovo dandy se někdy překládá jako světák nebo švihák. Tady se ale počešťovat nemusí, a já bych řekl dokonce ani nesmí, protože ho Husové odkoukali právě od Angličanů, ke kterým zhlíželi trochu méně než k Francouzům, ale přesto zhlíželi. A vystihuje celou kulturu jedné vrstevější společnosti. Dandyové svůj život přeměnili na veřejně předváděné umělecké dílo. Každá strojená póza byla pečlivě nazkoušená. Jak chodili, jak stáli, jak vstupovali do místnosti, nebo jak z ní naopak odcházeli, jak seděli, jak skládali ruce, jak se smáli či pokyvovali hlavami. Každý postoj a gesto byly detailně předepsány. Proto byla na stěnách tanečních sálů a přijímacích salonů rozvěšena zrcadla, aby v nich elegantní svět mohl sledovat vlastní výstupy. Smyslem bylo nikoliv být, ale vypadat. Na Oněginovi bylo všechno řečeno dalším obratem, jak si slov Puškinovy doby, komilfu. Kdy, jak se patří, jak náleží dokonalé, bez chybičky, od vlasů až po dlouhé kaloty panské zvané pantalony. A tak jako většina lepší společnosti, i Oněgin si nasazoval sabendium jistou společenskou masku. Tedy na jednu stranu nevázanost, bujnost, přezíravost vůči společenským pravidlům, a na straně druhé společenská maska Mendyho. Oněgin evidentně není tak docela z jednoho kusu. Mimochodem, i u nás nastala velká vlna dandyismu. Bylo to na přelomu 80. a 90. let 19. století a bylo to právě v souvislosti s Puškinovým Oněginem. V roce 1888 Národní divadlo zažilo velmi úspěšnou premiéru
opery, takže Onegin, té premiéry se podle mých zjištění současně i sám skladatel Petr Ilič Čajkovský. A necelý rok poté, v roce 1889, vyšly první ukázky z onoho Jungova překladu a vyvolali údajně nebývalé nadšení, tak velké, že leckterá zamilovaná dáma z měšťanské honorace si představovala, že je Taťána. A na Ferdinandově třídě, dnešní národní třídě před Národním divadlem, se náhle vyrojili švihnáci a dendiové s výrazem přesycenosti a nudy ve tváři po vzoru Puškinova hrdiny. Tedy schrn nevázaný rebel, přezírající společenská pravidla, současně dendy a do třetice další puškinovská charakteristika, Onegina. Onegin, soudili tak mnozí, jejichž přísných kritik svět se hrozí, hoch vzdělaný byl, pedant však. Měl onen talent šťastný tak, nenuceně se v rozhovoru dotýkat zlehka věcí všech. Jindy však s moudrou tváří střech si mlčení své v těžkém sporu. A nenadálý epigram mu vynes mnohý úsměv dám. Onegin byl tedy také, postřehli jste to, pedant. To trochu nějak tahá za uši. To sedí, to nesedí. Slyšeli jsme to v překladu Josefa Hory, ze kterého si tady ty ukázky zatím čteme. Slovem pedant Hora překládá ruské pedant. Zní to stejně? A když koukneme do kteréhokoliv rusko-českého současného slovníku, zjistíme, že to znamená totéž. Pedant, puntičkář, člověk, který pí na malichernostech, který je úzkostlivě přesný. Ovšem slovník Puškinova jazyka, který my už známe, uvádí trochu jinou definici slova pedant. Člověk vystavující na podiv své znalosti, svoji učenost, vynášející ovšem sebevědomé soudy. Taková definice zcela sedí do povrchnosti Oneginovy povahy a zcela odporuje překládat toto slovo slovem pedant český. A přesto, věřte nebo ne, jeden každý z českých překladatelů pedant překládá jako pedant a uvádí nás v omyl. Poté, co Puškin vědčí, jak Onegin vyrostl v bezpečí zajištěného domova, jak snadno dosáhla vzdělání, kterým se mohl blízkat v dobré společnosti. Poté, co vědčí, co všechno skvělého jedl, co viděl v divadlech za balety, za opery, jak se obléká a tak dále. Potom všem Puškin položí jednu docela důležitou otázku. Byl Onegin, říká Puškin, jemuž nic nescházelo, byl šťastný. S tou otázkou se do Oneginova příběhu dostává trochu jiný rozměr. Zatím jsme si všímali toho, jak Onegin vypadal. Všimali jsme si věcí jeho života jaksi zvenčí. Teď, zdá se, si budeme všímat toho, co je uvnitř, prušit. Oneginův život uplývá v neustálém lehkém rozptýlení, leč? Leč byl-li šťasten, též se ptáte, v své volnosti a v květu let? Ne. Brzo ustydli v něm city a omrzal ho světa šum. I krasavec byl brzo sytý, dav s Bohem ze všednělým snům. I nevěra ho unavila, z přátelství lhostejnost jen zbyla. Vždyť přece nelze tolikrát s paštikou byv tak jistě rád a šampaňským to zalévati a mluvit vtipně cokoliv, když hlava přeci jen rozbolí. Jinými slovy člověk se nasytí, dokonce vším, co by si přál a na co má chuť, ale co bude dál? Co pak? A kromě toho, oběd s biftekem a šampaňským, po kterém následuje balet, nebo ples, nebo opera, Onegin zažil už tolikrát. No nepřipadejte si pak v 18 letech, jako byste měli všechno nejlepší už za sebou. Hledáte nikoli v to, co by mělo vyplnit váš život, ale co by vyplnilo váš den. Hledáte nikoli v to, co by mělo vyplnit váš život, ale co by mělo vyplnit váš den. Ta slova pronesl na adresu mladíků Oneginova typu
ruský filozof Čadájev, myslím, že trefil do černého. Onegin je především jednou z mnoha ztracených existencí své doby. Dokonce se stal symbolem takových ztracených existencí i pro nás. Řekl jsem, že už tím svůj román nedopsal, že je to román s otevřeným koncem. Toho faktu si všiml také, jiný, předem to pochopitelně. A velmi zajímavě a trefně ho komentuje asi nejslavnější kritik ruské literární věty 19. století s hrozivým jménem Vysarion Grigorievič Bělinský, který zajímavě podotýká. Myslím, že jsou romány, jejichž myšlenka tkví právě v tom, že nemají konce. Protože i ve skutečném životě bývají příběhy bez rozuzlení, existence bez cíle, bytosti neurčité a nepochopitelné nikomu, ani sobě samým. Co se potom stalo s Oneginem, nevíme. A k čemu bychom to potřebovali vědět, když víme, že jeho síly zůstaly nevyužity, že jeho život zůstal beze smyslu a román bez konce. My se ale z konce vrátíme zpátky na začátek. Vrátíme se k momentu, kdy Oneginovi zemře strýc, Onegin dětí, a v jeho životě nastává zvláštní moment. Moment jakési šance na změnu. Na změnu možná hlubší, než Onegin sám tuší. Ano, dědictví pomohlo Oneginu vzduchu, ale zároveň se stěhuje jinam. Stěhuje se na venkov, na strýcův statek. Z toho velkého světa Petrohradského se dostává do úplně jiného prostředí, kde najednou zažívá věci v klidu a tichu venkova, které by v Petrohradu hlučném určitě přeslechl. Potkává lidi, které by v Petrohradu nepotkal. Jedním z těch lidí je Vladimír Lenský. Bezmála 18-letý, říká Puškin. Vladimír Lenský je to, čemu se říká čistá duše. Vystudoval Göttingen, studoval německou filozofii, miluje Schillera, cituje rád z Goethe, nepostrádá ideály a navíc píše verše. Pravý opak Eugena Onegina. A přesto v té stepní díře si smí, se rozdělím, z dlouhé chvíle v podstatě se tyhle dva, tyhle dvě opozita, které se k sobě mají jako led k plameni, zpřátelí. Lenský se stane nejbližším druhem Oneginovým a seznamuje ho s dalšími lidmi v té psi, kde se Onegin ocitl. První, kam Onegina vezme, je statek Larinových. Proč? No, protože tam žije ona. Dívka Lenského srdce, Olga. A tam má se silu. Olga patří dívkám, do kterých se mladíci obvykle zamilovávají. Vždy poslušná, vždy skromná byla. Vždy jako jí to zářivá. Jak básníkův svět prostomilá, jak ocel, jenž se rozplývá. A modré oči barvy nebe a smích, jimž ověnčila sebe, a gesta, hlas a útlý pas, vše na Olze, vše stejné as, jak v románech. Tam zobrazení je její portrét milý tak. I já jej rád měl. Nyní však mě nudí nad vše pomyšlení. Typický Puškin, ironik, navnadí nás. A pak to schodí, ironizuje si, s postřehem cynika. Ano, Olga sice byla z typu dívek, do kterých se mladíci ubyt a zamilovávají, ale Puškina takový typ dívek nepřitahuje, dokonce ho nudí. A nejinak nudí Onegina, který po té první návštěvě u Larinových
říká, no, prosím tě, jak jsi mohl vybrat Olgu, milý Vladimír Lenský. Olgu, která má obličej kulatý a červený jako hloupá luna na tamhletom hloupém nebeskonu, jak říká horu překlad. Být básníkem, pravý pojedin, vytvořil bych se té druhé, té posmutnělé a mlčenlivé. Oni jen ani netuší, jak moc míří do černého. Ne, o Olgách, o těch růžovicích Olgách, kypících zdravím se, velké básně správně nepíšou. Ta, o které je nejslavnější román ve verších, neméně než o Oněginovi, je ta druhá. Ta, která po celou dobu první Oněginovi návštěvy Volarinových tiše seděla u okna, o čem si přemýšlela. Nuž začíná se nová scéna, v níž představím vám Taťánu. Já poprvé snad toho jména jsem směle užil v románu. Tož Taťánovi zvou. A věru bez krásy. Tváře ruměné, jež obdařili druhou dceru, kdo všimne si jí, vzpomene. Divoká, teskná, mlčenlivá, jak plachá lesní laň se dívá. Sedala ráda na balkonu, na úsvit jitra čekajíc, co po blednoucím nebesklonu proud hvězdce propadával v nic, a vítr časný věštec rána vál vdál přes pole zaoraná, proudilo světlo v země klín. Když v zimě dlouhý noční stín se pyšně na půl světa dívá a dlouho jako v temnici při zamlženém měsíci si líný východ odpočívá, Taťána zvyklá brzo vstát, si rozsvěcela v temný chlad a četla román po románu, jež nahrazovalý svět. Do Richardsona zahrabánu jí zříš a Rousseau též jí plet. Taťánin otec z gruntu dobrý nepatřil duchem mezi obry, však v knihách škody neviděl, aniž kdy touhu čistě měl. Za pouhou hru je vždycky mýval a nezatoužil celý věk se podívat i na svazek, jenž v lůžku dceřině se skrýval. Tady se na chvilku zastavíme, vrátíme si to, jako se přetáčí kazeta. A posledná si ještě jednou to mimořádné místo, kde se Taťáně začíná ozývat jakási touha v očekávání věcí příštích. V horově překladu to zní. Sedala ráda na balkonu, na úsvit jitra čekajíc. Co po blednoucím nebesklonu proud hvězdce propadával v nic a vítr časný věštec rána vál vdál přes pole zaoraná, proudilo světlo v země klín. Josef Hora, zkusme to teďka v jiném překladu. Václav Klaus Jung, 1890. Jí bylo milo na Pavláně, vždy vítat raní zoře hvězd. Když ve blednoucí nebe zbráně se tratí chorovody hvězd, když tiše kraj se země skvěje a posel jitra vítr věje a probouzí se denní ruch. Ponechme si své názory zatím pro sebe do třetice Puškin. A nalubil na balkoně предупреждать заря восход, когда на бледном небосклоне звезд исчезает хоровод, и тихо край земли светлеет, и вестник утра ветер веет, и всходит постепенно день. Пушкин мови о виходу солнца, о том, как на бледном небе се помалу витрацит звезда за звездом, цикал образом хоровода звезд. Když se танечníci odpojují z toho dlouhého tanečního řetězce. V okolní krajině tiše svítá a vane vítr zvěstovatel rána. A to tiché svítání a větru vanutí z
zvěstují postupný příchod dne. To říká už o nic víc, nic méně. Jung, asi jste zaznamenali, má místo východu slunce zoře vjezd. Takové jako imperiální zoře vjezd. Místo nebe má nebe z bránu. To je pro jeho překlad hodně typické. Oba ty obraty. Řeknu hodně jednoduše, že Jungova čeština je hodně akademicky zatuhlá. Nebude nic stejně přirozená, nebude nic stejně prostá jako ruština Puškinova. Jeho překlad, jak se někdy také říká, šustý papírem. Ale významově je ta verze dost mírná. Poslední les ještě jednou nazývá horu. Nenechám vás na vklidu. Sedala ráda na balkonu, na úsvit jitra čekajíc. Co poblednoucím nebesklonu prout hvězd se propadával nic. A vítr časný věštec rána vál vdál přes pole zaoraná, proudilo světlo v země klín. Tedy světlo místo, aby pomalu tiše přibývalo, proudí v země klín. A proud hvězd se propadává v nic. Jakoby i hora zapomněla tak trochu na puštinovskou prostotu, jako bychom místo Puština slyšeli Karla Hindra Machu. Ten přeci taky psal o tom, jak hvězda padá do nicoty. Klesla hvězda z nebe svýše, mrtvá hvězda, syný svět. Padá v neskončené říše, padá věčně v věčný byt. Začátek druhého zpěvu Máchova Máje. Podobně slavné básně, jako je Evžen Onegin pro Rusy, tak podobně slavné básně pro nás. Já jsem přesvědčen, že hora, když překládal Onegina, byl pod vlivem Máchovýho zbožství. A vůbec to není náhoda, protože zhruba rok před započetím práce na Oneginovi psal své máchovské variace. A trochu to v něm pořádku. Poslechněme si ten máchovský obraz ještě jednou, teď už trochu jiného důvodu, abychom slyšeli, jak to moc sedí na Tatianu nebo ne. Proud hvězd se propadával v nic a vítr časný věštec dávna vál vdál přes pole zaboraná, proudilo světlo v země klín. Myslím, že to zní krásně. A člověk, když se zaposlouchá do těch rozevlátých, táhlých hlásek, skoro zapomene na jednu důležitou věc. Zapomene na to, že ten východ slunce vnímá Taťána, respektive Puškin Taťáninýma očima. To ona ráda sleduje, jak se blíží nový den. Proč? Protože ten nový den může naplnit nějakou její dosud nevyslovenou touhu. Může něco nového přinést. Ta svítající krajina, to je odraz stavu Tatianiny duše. Horův máchovský, řekl bych, rozvýšený obraz, to je Máchův Vilém, to je ten vězeň, který nečeká na to, co má přijít, respektive čeká, ale čeká už jenom na jednu. Postupme však dál. Ve třetí kapitole, během změny Oneginovy návštěvy, Tatiana po většinu času, jak už víme, seděla tiše u okna, nic neříkala. A byla tím tišší, čím více v ní rozeznívala jakási touha, předtím ještě nevyslovená a jenom při pohledu na východ slunce uvědomovaná. Touha, o které zatím četla jenom v románech z pravidel francouzských. Je noc po Oneginově odjezdu, je noc, letní noc, kdy v mlžném závoji keřů zpívá slavík a za oknem svítí luna a ten svět zaplavuje Tatianinu světnici. Říká se, že měsíc občas vnuká lidem inspiraci. A Tatiana, když všechno kolem usne, bere do ruky papír, bere do ruky pero a začíná psát v podstatě úplně neznámému mladíkovi. Jak vám píšu? Čivo že bude? Štu já mám ještě vzkazat?
Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела, поверьте, моего стыда вы не узнали никогда. Когда надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз в дни в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, и потом все думать, думать об одном и день и ночь до новой встречи. Co mohu více? Co ještě mohu dodat? Teď vím, že máte právo sice mne pohrdání trestati, leč ještě věřím nešťastnice, že mne váš milosrdný soud nemůže přece zavrhnout. Já nejdřív mlčeti jsem chtěla, a věřte, nebyl byste znal nikdy můj ospíchavý žal, kdybych jen stín naděje měla, že třeba jednou za týden vás u nás na vsi uzřím jen, abych vám slůvko mohla říci a v duchu vaši tvář a hlas, než znovu navštívíte nás dnem nocí, abych mohla stříci. Však řekli, že jste samotář, že na vsi nudíte se, víme. A my z nás věru nejde zář, třeba že ze srdce vás ctíme. Proč jenom, proč jste přišel k nám? Já v žalu opuštěné vsi té bych neznala vás, jak vás znám. Ba ani žal již pochopíte. Mé zárnutky v tmách duše skryté vysmířil čas, pak, kdož to ví, bych zadala se mužovi a byla mu i věrnou ženou, i ctnostnou matkou usmířenou. Jiného? Ne již. V světě ráda nikoho nemohu mít já. Tak si to prozřetelnost žádá. Tak chtějí nebesa. Jsem tvá. Můj celý život mi tě slíbil. Ty jsi musel. Musel přijít. Ty jsi ten, jenž Bohem se slávny byl, až do hrobu mě chránit. Byl s vidinou mých nočních snění. Už drahý mi, když nezřený, tvůj zrak mě mučil plameny, tvůj hlas zněl v touhy rozezněný a nebyl to jen sen, jak zvon. Jen vstoupil jsi, už jsem tě znala. A strnula jsem, tvář mi vzplála, hlas nitra řekl mi, toť on. Kdo jsi? Můj anděl ochranitel, či úskočný můj pokušitel, veď, zbavíš mě mých zmatků těch. Snad je to klam, jenž svými stíny v mou neskušenou duši lech, a mně je souzen osud jiný. Děj se, co děj. Já osud svůj dnes do rukou tvých svěřuji ti. Modlím se k tobě, při mě stůj, mé slzy v dlaně tvé se řítí. A uvaž, já zde sama jsem a nikdo mi tu rady nedá. A musím zahynout ti běda i se svým němým úžasem. Vyčekám tě, přijď vytoužený. Buď lásku najevo mi dej, či těžké smilé zpřetrhej, ať stihne mě trest zasloužený. I končím. Hrůznou mi číst psaní.
Já studám. Strachy umírám. Však vím, že vaše čest mě chrání. A směle svěřuji se vám. A směle svěřuji se vám. Zatímco Onegin si nasazoval různé masky a jeho pravou tvář jsme v podstatě neměli šanci zahlédnout, Taťána svoji tvář nezakrývá. Směle se svěřuje a vydává se v šanc. Dělá krok do neznáma. Slyšeli jsme překlad Taťány na dopisu od Josefa Hory. Logicky se nabízí otázka, nakolik se Hora odchyluje od Puškina. Nejprve si přečteme kousíček. Verš Puškinu v doslovném překladu, Průčí zpěl, a pak si poslechneme tu Horovu verzi. Píšu vám, co více. Já píši vám, co mohu více. Co mohu ještě říci? Co ještě mohu dodati? Teď já vím, mne můžete. Teď vím, že máte právo sice. Potrestat pohrdáním. Mne pohrdáním trestati. A tak dále a tak podobně. Skoro se tomu nechce věřit. Hora téměř kopíruje slovo od slova a přesto to nepůsobí jako násilná kopie, nýbrž jako báseň. Svéprávná, svébytná česká báseň. Já vždycky na to trochu úžasnu, jak je tohle možné. Ve všech těch dalších verzích, které tady uslyšíme, se to vždycky nějak promění, někam posune, nebo taky zkreslí. Ale zpátky k tomu dopisu nepřipadávám už na těch úvodních dvou verších něco nezvyklého. Já píši vám, co mohu více, co ještě mohu dodati. Taťána cítí ze všeho nejdřív potřebu říct Oneginovi, že mu píše, no co na to není zjevné? No vůbec ne. To, že ona píše jemu je něco naprosto nesamozřejmého. Takový čin bych od slušně vychované statkářské dcerky nikdo nečekal. To se hodí do francouzských románů, ale ne do života. Přesto Taťána takový krok dělá. A upozorňuje, že ona píše jemu jako na první věc pořadí. Proto taky po prvních dvou verších následuje obava. Teď já vím, mne můžete potrestat pohrdání. Přesně tak, pokud by Onegin někomu její dopis ukázal, ani ne třeba ze zlé vůle, ale jenom tak prožert se zábavy, společnost tehdejší ruská by Taťána určitě tvrdě odsudila, možná natolik, že by už by se nikdy neměla šanci prodat. Taťána tohle všechno dobře ví. Dobře ví, že jsi v Oneginových rukou, že je na Oneginově vůli čistě, jak se tím zachová. A ještě jedna důležitá věc, kterou bych tady chtěl, když se podívám na ty další verze, podtrhnout. V dopise Taťány najdeme mnoho míst, ne, několik míst. Řekl jsem se několik, ne, úplně mnoho. Několik míst, která Puškin doslova obsal z jednoho velmi slavného dobového románu, předdobového románu Žána Žaka Rousseaua. O to právě jde. Myslím si, že to, ani ne tak o toho Rousseaua, jako to, co se děje v tom dopise, to, co v tom Taťánině dopisu nejvíc působí, je jakýsi jemný rozklid mezi slovy vyčtenými z nich a vlastními slovy Taťáninými, která nachází už sama za sebe. Taťána v tom dopise nachází poprvé zřejmě svůj vlastní hlas. Jiného. Ne, již v světě ráda nikoho nemohu mít já. Tak si to prozřetelnost žádá. Tak chtějí nebesa. Jsem tvá. Jsem tvá. V tomhle místě se ten dopis takzvaně láme. Ten zlom spočívá formálně, možná, že jste to postřehli, v tom, že poprvé začne o Oneginovi tykat. Něco ještě nevídanějšího, než jenom samotné dopisu. A obsahu těch slov se to projevuje ten zlom v tom, že najednou ta její slova jsou bez formalit, bez jakékoliv stylizace, literární, jakékoliv jiné.
Zatím jsme slyšeli hororovou verzi z roku 1937, poslechneme si druhou nejvýraznější z třetího konkrétního překladu od Olgy Maškové 1966. Píšu vám, co víc, píšu já vám, co na tom slova pozmění. Vím, sama si tím přivolávám trest vaše opovržení. Jestli však sebemenší závan lítosti probudí váš cit, ten nemůže mě zatratit. Všechno by, věřte, ve mně spalo. Nikdy bych vám s tou bezmocí, s tou hanbou nešla na oči. Mít naději a třeba s malou, že občas, aspoň tu a tam, projížďka zavede vás k nám, že vaše tvář, váš hlas v mém světě myhne se, a že pak jen vás budu mít v srdci po ten čas, než zase znova přijedete. Vás neláká však společnost. Na vsi je všechno všední, skromné. A v nás nenajdete skvost, i když jste vítán v našem domě. Proč jste mi přišel do cesty? Nebýt vás v tichém koutku země, nikdo tu trýzeň bolesti nikdy by neprobudil ve mně. Srdce je mládím rozjitřené, čas léčí. Nebo neléčí. Našla bych v někom zalíbení. Ctnost dobré matky, věrné ženy, dala by mi klid bezpečí. Někdo. A kdo? Ne, nikdo jiný. Mé srdce jednou jen se vzdá. Tak nebe ve svém dobrodiní nezvratně rozhodlo. Jsem tvá. Celý můj život byl jen touha po předurčeném setkání. Přicházíš od samého Boha s příslibem věčné ochrany. O tobě mi vysnívala jsem, než jsem tě znala, byl jsi mi vším. Tvé oči uhrnuly mým, srdce mi zaznělo tvým hlasem už dávno, nebyl to jen sen. Vešel jsi, já k tobě oči zdvihla a bleskem zasažená zihla, má duše řekla, tvoje jsem. Kdo vlastně jsi? Můj anděl strážce, či ďábel v archandělské masce, jistotu dej mým pochybám, snad se mi všechno jenom nezdá. A co když je to pouhý klam? A jinak určelo má hvězda. Tak stanu se. Osud příští dnů tvé vůli svěřím odevzdaně. V nejbolestnější hodinu můj pláč tě snažně prosí, chraň mě. Považ, jsem tady samotná, nikdo tu pochopení nemá, už jenom blouzním, ničí němá a přede mnou je černo, tma. Čekám tě. Jedním pohlédnutím, naději v srdci vykřísni, anebo zpřetrhej ty sny odsudkem zaslouženě krutým. Končím. Jak strach z té hanby snést. Jak jsem to mohla napsat? Já. Mám záštitu však, vaši čest. A té se bez zahání zdávám. Určitě jste to postřeli sami, ale přesto
Mašková přichází s jasným výkladem. Píšu vám co víc, píšu já vám. Aby nebylo pochyb, v prvním verši dvakrát zopakuje to též. A abychom si úplně, respektive o někdy, byli jistí, to samé ještě vrátí stejné konstatování v závěru toho dopisu. Slyšeli jsme, končím, jak strach z té hanby snést, jak jsem to mohla napsat, já, vám. Nic takového Puškin neříká v daném místě dopisu v závěru. Říká, kančaju strašný pílí čist, stydu i strachem zemiraju. Teda co ve smyslu končím a mám strach to po sobě číst, studem a strachy umírám. A to studem a strachy umírám Mašková úplně pominula a znovu opakuje píšu. Mašková velmi zdůrazuje onu nesamozřejmost faktu, že píše ona jemu a nikoli naopak. A já bych řekl za sebe, že to je jistý ženský dotek. Ne, že by Hora tu nesamozřejmost psaní dopisu potlačil, vůbec ne, ale počítá s tím, že čtenář si jak se objeví sám. A teď už překlad pro nás poslední z roku 1999, Milan Dvořák. Píšu vám a už jen to samo je víc, než do slov mohu dát. A jako vám i mně je známo, že smím tebou teď pohrdat. A přece snad mi bude přáno, že spíše s vroucím soucitem se k mému žalu sklovíte. Nikdy bych nebyla tak smělá a nemusel by se můj cit před vaším soudem hanbou rdít, kdybych tu naději jen měla, že byste se snad na pár chvil jen občas u nás zastavil, že slyšela bych vaše slova a mohla bych pak nocí dnem přemýšlet o tom jediném a čekat, kdy vás potkám znova. Venkovská prostá společnost vás ale prý moc nezabaví. A my, i když nás těší host, jsme ovšem málo zajímaví. Proč jenom navštívil jste nás? Vás neznat, neznám utrpení. V zapadlé vsi by běžel čas, nic mocnějšího na něj není. Mé sny by jednou v popel změnil. Lastouhy by v mém srdci stich a nerval duši neskušenou. Pak stala bych se věrnou ženou a ctnostnou matkou byla bych. Ne, nechci s jiným život spojit. Na něho city vyplýtvat. V úradku nebes přece stojí, že z vyšší vůle mám být tvá. Já celý život v sobě nesla jistotu toho setkání. Teď vím, že Bůh mi toho seslal, kdo do smrti mě ochrání. O tobě dávno sny mé byly. Tvůj zrak v nich zářil líbezně, tvůj hlas mé nitro rozezněl, byl jsi neznámý a přec už milý. To nebyl jsem, ten nežije. Jen vešel si, byl se mnou amen. Já napůl dloby, napůl plamen, si v duchu řekla, tady je. Jsi anděl strážný, věrný přítel, anebo zrádný pokušitel. Tak učiň přítrž pochybám. Třeba se duše marně vzpíná, bláhově líčká, planý klam. A vůle osudu je jiná. Ne, co se stalo, jen ať je. Osud ti svěřím, tvou se stanu. Úpěnlivě a slzavě u tebe prosím o ochranu.
Představ si, jak tu sama jsem. Nikdo mě tady nepochopí. Má mysl smí jen oči sklopit a hynout v smutku bezhlasem. Čekám tě. V srdci naději jediným pohledem dej znova. A nebo vyřkni tvrdá slova a těžké sny spal raději. Končím a bojím se začíst. Strach a s ním stud mé hrdlo dáví. Star však vysvou ctí si jist. Já svěřím se jí bez obavy. Píšu vám a už jen to samo je víc, než doslov mohu dát. Dvořák, podobně jako před jeho předchůdkyně Olga Mašková, zdůrazňuje samotný fakt psaný dopisu a přesto přináší ještě trochu jiný pohled. Domnívám se já. Taťána Olgy Maškové opakuje, jako by sama nemohla uvěřit, co to vlastně dělá. Píšu vám, co víc píšu já vám. Dvořáková Taťána pomalu, klidně, jakoby beze spěchu vysvětluje, jakoby měla všechno předem promyšlené. Píšu vám a už jen to samo je víc, než doslov mohu dát. Je to klidnější, podle mě je trochu starší, než 17-letá dívka, než ta Puškinova. A tahle rozvážnost, uvážlivost, jen co se stalo, to, co se stalo jen ať je, slyšeli jsme mimochodem, to je Taťána jiná než Horova a než Olgy Maškové. Ta rozvážnost zaznívá i v dalších částech toho Dvořákova překladu. Píšu vám a už jen to samo je víc, než doslov mohu dát. A jako vám i mně je známo, že smíte mnou teď pohrdat. A jako vám i mně je známo, to je velmi civilní konstatování. Já samozřejmě záleží na tom, jak se to přečte. Ale taky se to dá přečíst velmi snadno, na rozdíl od toho Hory. Jakoby Taťána trochu chtěla Oněgina poučovat, je lehce pedagogická. Jako vám i mně je známo, už jakoby změní a výběr slov je lehce didaktický. Podívejme se ještě na jedno místo, kde se české překlady Taťánina dopisu dost rozcházejí. Je to to místo, kde v Taťánině dopise nastane onen zlom, kde mu začíná tykat a postupně nachází vlastní hlas. Josef Hora. Jiného? Ne, již. V světě ráda nikoho nemohu mít já. Tak si to prozřetelnost žádá. Tak chtějí nebesa. Jsem tvá. Hora je opět nevídaně věrný, posuďte sami, nejprve opět Puškin doslova a po něm Hora. Jinému, ne nikomu na světě, nedala bych své srdce. Jiného, ne již. V světě ráda nikoho nemohu mít já. Je to dáno vyšší vůlí. Tak si to prozřetelnost žádá. Je to vůle nebes, jsem tvá. Tak chtějí nebesa, jsem tvá. Co k tomu dodat? A to též místo v překladu Olgy Maškové. Někdo. A kdo? Ne nikdo jiný. Mé srdce jednou jen se vzdá. Tak nebe ve svém dobrodiní nezvratně rozhodlo. Jsem tvá. Někdo? Vykřičník tři tečky. Budu říkat tak, jak je to vytištěno. A kdo? Otazník tři tečky. Ne, nikdo jiný, vykřiční. Mašková přidává na nemocní. Je to ženštější Taťána. Kromě jedné Puškinovy původní, oproti jedné Puškinovy otázce má dvě věty zvolací. To je taky ženský dotek, kdy už řekl. Její Taťána místy začíná být lehce hysterická. Minimálně to tak bylo. A konečně stejné místo překladu Milana Dvořáka. Ne, nechci s jiným život spojit, na něho city vyplýtvat.
V úradku nebes přece stojí, že z vyšší vůle mám být tvá. Ne, nechci si jiným život spojit, na jeho city vyplýtvat. To by horova, tak já bych rozhodně neřekl. Vyplýtvat city, to je zase velmi sebevědomá dívka, která to má promyšlené. Která ví, že to je on a proč by se zaobíhali nějakými dalšími mladíky, kteří by se měli mohli ucházet o její ruku. Podtrženo a sečteno, nejvěrněji mi z toho vychází v tomto místě Josef Hora. Oba pozdější překlady, to teď ten Tatianin dopis, mírně zkreslují, mírně posouvají a vytrácí se z nich něco docela podstatného, a to je rozechvělost a cit, který do psaní toho dopisu a do jeho změní Tatiana vložila. Podívejme se, s jakou plachostí bere Tatianin list do rukou samotný autor, Alexander Sergejevič, ještě než ho předloží, čtenářům říká. Zde leží Tatianino psaní, jen plaše beru v dlaň ten list a čtu v tajemném rozjímání a vím, že zas jej budu číst. Jen plaše beru v dlaň ten list a čtu v tajemném rozjímání a vím, že zas jej budu číst. O těchto těch verších moc pěkně mluví ruský sovětský spisovatel Andrej Siněvský. Ten dopis je odrazem jakýchsi dávných vztahů mezi básníkem a Tatianou, který zůstávají za hranicemi textu, tam, kde je ukryt nedostupný originál jejího dopisu, který Puškin čte stále dokola a nemůže se ho vynačíst. Ty věty Andreje Siněvského se moc líbí. Ty věty Andreje Siněvského míří k samé podstatě Puškinovy tvůrčí metody. Jeho texty jsou vždy na pomezí literatury a života. I proto, nebo možná především proto, jeho text je jaksi tepou životem. Puškinovi se podařilo zachytit jeho hrdiny se zklamáními, touhami, zradami opravdových lidí. To první velké zklamání přichází v zápětí. Téměř zápětí po odeslání milostného dopisu přichází slavné Tatianino setkání s Oněginem v Lipové aleji. Právě tam do Lipové aleje, a pak ještě kousek dál k lavičce u potoka, Tatiana prchá, když Onegin podruhé zavítá na jejich statek. V obavě, co se dozví, Onegin nicméně dožena, je to mladík plný sil, a má příležitost vysvětlit jí, proč její city nemůže opětovat. Mluví dlouho, zatímco Tatiana mlčí po celou dobu toho, co o něm mluví. A když o něm někdo mluví, nabídne Tatianě rámě a ona ho přijme a nechá se odvést do rodného domu. To je, zní to jako samozřejmost, jako klasická situace, no, je to zase velmi nesamozřejmé a velmi neklasické. To, že Tatiana mlčí a že přijme nabízené rámě, normální dívka, respektive románová dívka, by omdlela, možná by se rozplakala. Ona tiše jde a nechá se odvést dokonce tím, kdo její city odmítl. V Tatianě se tady poprvé ozve velká vnitřní síla. A tu velkou vnitřní sílu člověk může sledovat až do poslední kapitoly románu. Až do jejího odmítnutí o něj jinak, které probíhá už trochu jinak a ke kterému se v rámci našeho času nedostaneme, ale třeba vás to nahradí, chci nepředtím. Ještě jednou tedy základní situace psaní milostného dopisu. Setkání v aleji je klasická a našli bychom ji u mnoha jiných spisovatelů, ale to, co se během té situace, vůbec klasické není. Svůj dojem z té pasáže, kterou jsem zatím popisoval jako poslední, brilantně vystihla básnířka Marina Cvetajová. Jednu věc, ne jednu, ale mnohé, ve mně determinoval Evžen Onegin. Jestliže jsem později celý život psala vždy první, první podávala ruku,
a ruce nebojíc se odsudku. Pak pouze proto, že na úsvitu mých dnů ležící Taťána v knize, při svíčce s rozcuchanými a přes prsa hozenými cokoliv, to před mýma očima udělala stejně. A jestliže jsem potom, když odcházeli, a vždy odcházeli, nejenom za nimi nevztahovala podávané ruce, ale ani hlavu neotočila, pak pouze proto, že tenkrát v aleji Taťána strnula jako socha. Lekce odvahy. Lekce hrdosti. Lekce věrnosti. Lekce osudu. Lekce osamělosti. Obraz Cvetajevovsky ostrý, obraz Taťány strnulé jako socha se vrývá do paměti. Rád si tenhle úryvek nad Oněginem připomínám. Taťána svým jednáním, myslím, udělila lekci hrdosti, věrnosti, osudu, osamělosti. Udělila takovou lekci mnohým, nejenom Oněginovi, mnohým, kdo se někdy ocitli ve stejných situacích jako ona. A pokud jde o české překlady Evžena Oněgina, jsem přesvědčen, že žádné zobecňující slovo, byť tady některá dílčí hodnocení padla, žádné zobecňující slovo o nich nikdy nebude plně vyspěhující ani plně trefné. Jestliže jsem připomenu nadhorovým překladem Taťánina dopisu, co rozpívá nadšením a říkal, jak je nevídaně přesný, na jiném místě jsme viděli, že nějaký pod vlivem Karla Hynka Máchy, že to tam úplně nekoresponduje s tím, co napsal Puškin. Myslím, že v těch 5541 verších se každému překladateli občas některé místo podaří víc, některé méně. Vystihne určitý význam, nuance nebo ladění stylové toho původního textu. Jednou prostě to je lepší, jednou to horší. Co se ale o všech těch překladech dá říct s jistotou a bez váhání? Myslím, že každý ten překlad má svoji cenu, protože každý vede nakonec člověka, a trochu jsme to dělali i my tady dneska večer, k novému přemýšlení a objevování toho původního textu. Co víc si Puškin mohl přát? Co víc si může přát autor, než to, že dovede překladatele i čtenáře k tomu, aby si znovu objevil jeho text pro sebe, pro svoji dobu, možná i pro někoho druhého. A pokud tohle bylo splněno, jakože v případě 5 kompletních a 3 neúplných překladů, to určitě splněno bylo. Pokud tohle bylo splněno, tak on někde nebyl. Nebyl napsán zbytečně. Děkuji za pozornost. Přednáška a takhle má vypadat skvělý přednes. Moc vám děkujeme. Nevím, jestli jsme si všimli, že to byla přednáška vysokoškolská, vědecká, ale podaná s takovým zaujetím, že spíš se blížila k brilantnímu literárnímu večeru. Nevím, jestli jsme si všimli, že herečka, která jindy potřebuje masku, s tím scénu, jeviště, dokáže i takto elegantně a skromně vykouzlit v našich duších to, co jindy potřebuje i Čajkovského. Moc vám děkujeme. Něco pro vás mám. Ne, také děkujeme. To je kus naučeně. Pytáte, dostanete od někoho jiného. To je kus naučeně. Karel IV. Prosím, Karel IV.
Karel IV. A ještě něco. Já jsem měl domluveno původně, že ten dopis ještě uslyšíme zpívat. Ale neuslyšíme, protože pan doktor si to nepřál. Ale tady má 6 různých Taťánů. A ještě poslední věc. Já jsem už si chodil po pražských antikvariátech a jednu věc jsem tam nenechal. A myslím si, že nemá být v mých rukou, ale má být v rukou toho, kdo tu věc dokonale zná. Je to takové bibliofilské vydání 5 různých překladů Taťánina dopisu. A myslím, že to nepatří nikomu jinému, než panu doktoru Lukáši. Krásný večer. Děkuji moc.